Catherine. Ano, mami? Víš, jak jsem jezdila toho koně, co se ti líbil? No tak on má něco se zádama. Chtěla by si s ním jezdit? Jo, ale jak s ním budu jezdit, když má něco se zádama? No na dece, jenom si ho vezmeš uzdečku, deku. Jo, tak jo. Díky. Jo, a na čem budeš jezdit ty? No dneska tvoje babička a moje mamka přiveze novou klisnu, Cory, takže já budu jezdit na ní. Jo, a jaký je to vlastně plemeno, to, co budu jezdit já? Achal-Taking Diablo, ale je hodný. Dobře, tak jo. A co jezdí ostatní? No, tvůj děda jezdí Pinta Fightera, já budu jezdit Cory Andala a ty budeš jezdit vlastně Achal-Taking Diabla a tvoje babička jezdí Polaraba Royal. Jo, tak jo. A kdy ji přivedou? No babička už pro ní jela. O 2 hodiny později. Mami, mě už se na ní nechce čekat. Jo, nebo tamhle už jde. Tak už vám ji vedu. Nelehej si. Tohle dělá celou cestu. Bože, vyválila i mě. Korino, pojď. Babi, počkej. No, tak si ji odveď. Cory. Bacha, je z nějakého trhu, takže je divoká. Pohodě, já si uklidím. Tak pojď, Korinko. Pojď. Tak jo. Za chvilku se budem projet, Cory. No jo, budem. O chvilku později. No tak já jdu zase za babičkou. Hej, uklidni se. Co po mně chceš? Aby ses uklidnila, sakra, vyvádíš tady jak bík? No dovol. Jsem nová. Kdyby si ty byla nová, tak děláš to samý. Prosím tě, jsi divná. Aspoň jsem hezčí než ty. Poloarab. Nechtěla bych. Já bych zase nechtěla být Andalkou. Proč ne? Protože Andalové jsou takový... Jo, nemáš co říct, Andalové jsou takový krásní a dobří na drezuru. Neříkám, že jsem nejlepší. Ale ty jsi začala. Tak přestaň. Hej holky, nehádejte se. A ty se uklidni, Royal. Co? Já? Jo, je v novém prostředí a je nová. Přestaň vyvádět. To by si měl říkat Korině. Děkuji, Diablo. Co, jak znáš mý jméno? Mluvili tam o tobě. Kde? No tam. Jo, aha, takže zase jenom já, super. Ne, až půjdeme na výšku, nějak se seznámíme. Jo, už se těším. Poté na výšce. To je ale hezká výška, že jo, Catherine? Jo, nezastavíme se na chvilku. Jo, Cory se potřebuje odpočinout. Jo, cítím, že Diablo taky. Tak jo. Můžeme si tady lehnout. Jo. Můžu se tě na něco zeptat, Diablo? Jo, ptej se, Cory. Jak to, že nemáš sedlo? Já nemůžu jezdit se sedlem. Jak to? No, jednou se mnou tvoje jezdkyně skočila a my jsme spadli. Aha, chudáku. Jo, bolelo to a prostě ona spadla na moje záda a těžce mi je poranila.
To je dobrý. Jo. Mám tě ráda. Já tebe taky, Cory. Počkej. Řeknu jim, že už asi pojedeme, ne? Chceš jet? Jo. Dobře. Hele, Cory, no, já zabočím pak do boxu vedle tebe, jo? Dobře. Už ti asi jet. Nepojedeme už? Jo. Poté doma. Tak jak jste se projeli? Bylo to úžasný. Jo, dobře, Korinka už nezlobí. Viď, Cory? To je dobře, tak si je uložte. Jo. Počkej, není to nějaký divný? Ona se přestěhovala Royal z jiného boxu? Jo, přestěhovali jsme ji, aby prostě Diablo mohl aby prostě Diablo mohl ke Cory. Chytrý. Super, máme to v sebe. Myslím, že ti děkuje. Skvěle, teďko můžeme být spolu. Jo, a jak vás to napadlo? No, viděli jsme, jak se k sobě blíží. Vidíš, prostě láska. Jo. Tak jo, uložte si je. Poté po uložení. Super, mám tě hrozně ráda, Diablo. Já tebe taky, Cory. Takže já doufám, že se vám video líbilo s novou klisnou Cory. Je to andaluská klisna, vypadá nějak takhle. Hrozně se mi líbí, usoudila jsem, že je hrozně mladá, takže bude chodit s Diablem. Tak jo, já doufám, že se vám teda video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Čau.